Ahoj, děti! Na páté straně budeme pokračovat druhým cvičením. Jaké je zde zadání? Je krátké, takže to zvládneme spolu. Doplň tabulku. Takovouhle tabulku jsme ještě nedělali. Tak společně. Čísla a máme o dvě více. Aha, které číslo je o dvě větší než 10? takže abych to zjistil, budu pozorně číst o více. To znamená, že budeme přičítat. Co budeme přičítat? Je zde o dvě více. Přičítat dvojku. Takže 10 plus 2 rovná se 12. Takže číslo o dvě větší než 10 je 12. Potím dvakrát více. Je zde krát, budeme násobit a budeme násobit dvěma. Takže opět k té desítce. 10 krát 2 rovná se 20. Fajn, zkusíme ještě trojku. Číslo o dvě větší než 3. 3 plus 2 rovná se 5. Mhm. A pod tím číslo dvakrát větší než 3. 3 krát 2 rovná se šest. Zkontroluji, mám to dobře, no a ten zbytek do něj se pustíte samostatně. Prosím, přerušte video a potom si porovnáme řešení. Dejte se do práce. Děkuji, slibované řešení. A nyní to zkontrolujeme, ale pořádku, čili nejdříve všechna čísla, která jsou o dvě větší než tady v tom záhlaví. 12, 5, to jsme vypočítali společně, takže jedeme dál. 3, 7, 8. 11, 4, 6, 9, 10, 12. Výborně. A teďka druhý řádek. Dvakrát více, čili čísla, která jsou dvakrát větší než čísla v tom záhlaví. 20 6, to jsme vypočítali společně a pokračujeme v řádku dál. 2, 10, 12, nejsem moc rychlej, tak pomalej. 18, 4, 8, 14, 16, 20. Výborně, máte to správně? Fajn. To vypadá, že dokážete již rozlišit o více a krát více.